Všechny zdravím. a Připravil jsem si pro vás, vzhledem k tématu, jedno z nejzásadnějších děl, o ty zakázy Já robot. A jeden z těch hlavních důvodů jsou tři zákony robotiky, které definoval a které jsou zmiňovány ve velké většině následujících děl. Tak já bych vám je na úvod přečetl. Tak tři robotické zákony. První. Robot nesmí ublížit člověku nebo svou nečinností dopustit, aby člověku bylo ublíženo. Druhý. Robot musí uposlechnout příkazů člověka, kromě případů, kdy tyto příkazy jsou v rozporu s prvním zákonem. A třetí. Robot musí chránit sám sebe před zničením, kromě případů, kdy tato ochrana je v rozporu s prvním nebo druhým zákonem. Tak. A teď už k samotné uh, povídce. Vybral jsem si povídku Únik a přečtu vám její část. Když Suzan Kalvinová vstupovala do nesmírně přísně střeženého sklepení, v němž přebýval mozek, jeden z techniků přítomné směny se ho právě ptal. Jestliže jeden a půl slepice snese jeden a půl vejce za jeden a půl den, kolik vec snese devět slepic za devět dní? 54, odpověděl mozek. Technik se obrátil ke kolegovi. Tak vidíš, ty Moulo. Doktorka Kelvinová zakašlala a v místnosti se náhle rozpoutal záchvat horečné a však chaoticky vyvíjené činnosti. Psycholožka sotva znatelným gestem oba techniky propustila a zůstala s mozkem o samotě. Byla to pouze koule o průměru asi půl metru. Koule vyplněná pečlivě upravenou heliovou atmosférou. Prostor úplně zbavený vibrací a dokonale chráněný před veškerým zářením. A v ní byl ten neslíchaně složitý komplex zrnitých pozitronických spojů mozek. Zbytek místnosti byl přeplněn přídavnými zařízeními, které zprostředkovávala spojení mezi mozkem a vnějším světem. Představovala jeho hlas, jeho ruce, jeho smyslové orgány. Jak se máš v mozku? řekla tiše doktorka Kelvinová. Mozek promluvil pronikavým a nadšeným hlasem. Znamenitě, slečno Kelvinová. Přišla jste se mě na něco zeptat. To já poznám. Vždycky, když se mě na něco chcete zeptat, máte v ruce knihu. Doktorka Kelvinová se pousmála. Máš pravdu, ale ještě počkej. Máme pro tebe otázku, tak komplikovanou, že ti ji předložíme písemně. Ale ještě ne. Myslím, že si s tebou nejdřív popovídám. Dobře, já si povídám rád. Tak podívej, mozku. Za malou chvíli sem přijdou doktor Lenning a doktor Bogert. S tou složitou otázkou. Budeme ti dávat po troškách a velice pomalu, protože chceme, abys byl opatrný. Požádáme tě, abys na základě informace, kterou ti dáme, něco skonstruoval. Ale musíme tě teď varovat, že řešení může ublížit lidem. Ježkově oči. Zvolání bylo přidušené, nejisté. Takže si na to dej pozor. Když přijdeš na něco, co znamená zranění, možná dokonce smrt, nevzrušuj se. Víš, mozku, v tomhle případě nám to nevadí. Dokonce ani smrtne. Vůbec nám to nevadí. Takže až na to narazíš, prostě se zastav a informaci nám vrať. A to bude všechno. Rozumíš? Jistě. Ale pro pána krále smrt lidí? Mozku, slyším, přicházet doktora Leninga a doktora Bogerta. Řeknou ti, čeho se ten problém týká a potom začneme. Teď budu hodný chlapec. Listy papíru pomalu proudily jeden za druhým dovnitř. Po každém přišla pauza, vyplněná podivně šepotavým, chichotavým šelestem. Mozek pracoval. Potom nastalo ticho, znamenající, že robot je připraven na další várku informací. Trvalo to mnoho hodin. Během níž ve vstupu počítače zmizel ekvivalent asi 17 tlustých svazků matematické fyziky. Jak proces pokračoval, objevily se na čelech vědců vrázky, které s postupem času se prohlubovaly. Lenning, co si divoce polohlasně mumlal. Bogert nejdříve přemítavě zíral na své nechty a pak si je začal s nepřítomným výrazem v tváři okusovat okamžiku, kdy zmizel poslední tlustý stoch listů, smrtelně bledá doktorka Kelvinová řekla. Něco tu neklape. Lening ze sebe stěží vypravil slova. To není možné. Je mrtev? Mozku? Susan Kelvinová se zachvila. Slyšíš mě, mozku? Hm. Odpověď zněla roztržitě. Chcete mi něco? No, to řešení. Ach tohle. Svedu to snadno. Ale stejně tak snadno vám postavím celou raketu. Dáte-li mi k ruce roboty pěknou raketu. Budu na to potřebovat asi dva měsíce. Neměl si žádné těžkosti? Dalo to hodně počítání, řekl mozek. Doktorka Kelvinová odstoupila stranou. Barva se jí zatím do vyhublých tváří nevrátila. Pokynula ostatním, aby odešli. Nemohu to pochopit, řekla ve své kanceláři. Informace, jen jsme dostali, museli obsahovat dilema. Pravděpodobně smrt člověka. Jestli se něco stalo, Stroj mluví a to, co říká, dává smysl, řekl klidně Bogert. Nemůže v tom být dilema. Psychološtin hlaznil naléhavě. Jsou dilemata a dilemata. Jsou různé formy úniku. Co když je mozek jen mírně zasažen, řekněme natolik, že trpí bludem, že může problém vyřešit, zatímco ve skutečnosti toho vůbec není schopen. Nebo co když balancuje na pokraji něčeho opravdu zlého, takže sebemenší tlak ho může postrčit do propasti. A co když žádné dilema neexistuje, na namítl Lenning. Co když se stroj první meziamerické sesypal kvůli nějakému jinému problému, nebo z čistě mechanických příčin. Doktorka Kelvinová trvala na svém. Ani to nemůžeme riskovat. Poslyšte, o té chvíle nikdo nepromluví s mozkem, ani slůvko. Beru věc do svých rukou. V pořádku, vzdychl Lenning. Tak tedy převezmete velení. A my zatím necháme mozek vám, aby postavil tu raketu. A jestliže ji opravdu postaví, budeme ji muset vyzkoušet. Zadumal se. Budeme na to potřebovat naše špičkové odborníky. Michael Donovan si rukou připláco své zrzavé vlasy. Vůbec mu nevadilo, že tato nepodajná hmota v zápětí opět vyskočila do pozoru. Tak Gregu řekl. A teď jsme na řadě mi. Říkají, že raketa je hotová. Nevědí, co to je, ale je to hotové. Pojď, mrkneme se hned teď, jak se s tím zachází. Přestan s tím, Majko, řekl unaveně Paul. I ty nejčerstvější z tvých forků mají podivně přezrálou příchuť a ta stísněná atmosféra tady taky moc nepomáhá. Tak poslouchej. Donoven si znovu neúčinně přejel rukou po kštici. Ten náš litinový génius se svou cínovou lodičkou mě ani tak neznepokojuje, ale je tady ta věc s mou ztracenou dovolenou. A ta jednotvárnost. Není tu nic než čáry a čísla. Jenže ne taková, o která stojím já. Proč je nám dávají tyhle kšefty? Protože, odpověděl opatrně Paul, jsme jim ukradení. Když nás ztratí, oni nic nepřijdou. Fajn, dej si pohov. Jde sem doktor Lenning. Lenning přicházel. Jeho šedivé obočí, jako vždy, vyvolávalo dojem téměř plítvající štědrosti. Jeho zestárlá postava byla stále ještě napřímená a plná života. Vyšel tiše na rampu, kde stáli oba muži a do otevřeného prostoru, kde roboti, nepodřízení žádnému lidskému pánovi, mlčky stavili raketu. Chyba. Postavili raketu. Neboť Lening řekl. Roboti se zastavili. Dneska se už ani jeden nepohnul. Je tedy hotová? Definitivně? Zeptal se Pavel. A jak to mám vědět? Leningův hlas zněl nevrle. Obočí se mu stáhlo a zakrylo oči. Vypadá hotově. Nikde se nepovolují žádné přebytečné součástky a pokud jde o povrchovou úpravu, Uvnitř je to jen třpití. Byl jste uvnitř? Jenom jsem nakoukl. Nejsem pilot kosmické lodi. Je některý z vás zběhlejší v teorii motorů? Donovan se podíval na Pavela a Pavel se podíval na Donovena. Mám pilotní zkoušky, pane, řekl Donovena. Ale o hypermotorech ani o navigaci ve zborceném prostoru nám nikdo nic neříkal. Alfred Lenning ostře vzhlédl a s nelibostí zafrkal svým výrazným nosem. Nu, Máme své specialisty na motory, řekl mrazivě. Otočil se a kráčel pryč. Paul ho chytil za rameno. Pane, je raketa stále ještě zakázané území? Starý ředitel zaváhal, potom si zamnul kořen nosu. Předpokládám, že ne. Aspoň pokud jde o vás dva. Donovan se otočil k Pavelovi. Škoda, že nemůžu Leningovi doslovně popsat, jak vypadá Gregu. Pojď, Majku. Vnitřek rakety nemohl být hotovější. To se dalo zjistit jediným pohledem. Žádný pedant v celé sluneční soustavě by nedokázal nalštit povrch lépe, než to udělali roboti. Stěny se třpitily a doteky prstů na nich nezanechávaly žádné stopy. Nikde tu nebyly vůbec žádné hrany. Stěny, podlahy a strop nenápadně splývaly v studeném kovovém třpitu skrytých svítidel, byl člověk obklopen šesti mrazivými obrazy svého zmateného já. Hlavní chodbu tvořil úzký tunel, jim se rozléhal klapot jejich podpadků. Šli podél řady místností, které se od sebe téměř vůbec nelišily. Nábytek je nejspíš vestavěn do stěn, řekl Pavel. Nebo se možná nepředpokládá, že budeme sedět či spát. Teprve v poslední místnosti, která byla nejblíže přídi, byla jednotvárnost porušena. Z všudy přítomného kovu tu vystupovalo panoramatické okno, z nezrcadlícího skla a pod ním spatřili jediný veliký číselník s jedinou nehybnou ručičkou mířící přesně na značku nula. Podívej se na tohle, řekl Donoven a ukázal na jediné slovo na jemně vypracované stupnici. Bylo tam napsáno parseky. A drobné čísilko na pravém konci zakřivené stupnice informovalo o maximálním rozsahu indikátoru. 1 milion. V místnosti byla dvě křesla, těžká, široká a nevypolštářovaná. Pavel se opatrně do jednoho posadil a shledal, že je anatomicky řešené a pohodlné. Co si o to myslí, řekl. Podle mě má mozek zápal mozkových blan. Pojďme pryč. Určitě se nechceš ještě porozhlédnout? Už jsem se porozhlédl. Přišel jsem, viděl jsem a mám toho pokrk. Do novenovy zrzavé vlasy se najížily jako ostnatý drát. Gregu, pojď pryč. Před pěti vteřinami jsem tu s tím praštil a sem je nepovolaný vstup zakázán. Pavel se samolbě usmál a přihladil si knír. Dobře, Majku, zavři tu pípu, ze které pouštíš adrenalin do svého krevního oběhu. Já jsem z toho byl taky na větvi, ale už nejsem. Už nejsi? Jak pak to, že nejsi? Zvýšil si z životní pojistku? Majku, tahle raketa nikam nepoletí. A jak to víš? Podívej, prošli jsme ji celou, ne? Vypadá to tak. Dej na mě, prošli. Viděl jsi nějakou pilotní kabinu, kromě tohle stanoviště s průzorem a měřidlem, které ukazuje v parsecích? Viděl jsi tu nějaký řídící pult? Ne. A viděl jsi nějaké motory? Ješkovi oči, ne. No tak, pojďme to šetrně sdělit Leningovi, Majku. Po celou cestu jednotvárnými chodbami kleli. Nakonec se po bloudění na zdařbu dostali do krátkého průchodu, který vyústil do přechodové komory. Do stuhl. Ty si tuhle věc zamkl, Gregu? Ne, ani jsem se toho hned dotkl. to tou pákou, jo? Donovenovi se tvář námahou zhroutila do šklebu, ale páka se nepohnula ani o milimetr. Neviděl jsem žádný nouzový východ, řekl Paul. Jestli se tu něco porouchalo, budou nás muset dostat ven autogenem. Jo, a musíme čekat, dokud nepřijdou na to, že nás tu nějaký blázen zavřel, dodal zuřivě Donoven. Pojďme zpátky do té místnosti s výhledem. To je jediné místo, odkud na sebe můžeme upoutat pozornost. Ale neupoutali. Průzor v poslední místnosti už nebyl vyplněn modří oblohy. Černá plocha, protkaná ostře kontrastními žlutými světýlky hvězd, mluvila jasnou řečí, vesmír. Dvě těla se stupým žuchnutím sesula do křesel.